Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, ve kterém se tentokrát podíváme na předposlední zápas České republiky na mistrovství světa v základní části. Tentokrát to bude tedy proti Dánsku a my doufejme, že Dánsko, stejně tak jako následně zítra, porazíme také Německo a tím pádem si v tuto chvíli připíšeme těch důležitých 6 bodů k tomu, abychom se samozřejmě dostali do playoff a už několikrát také zmiňovaného čtvrtfinále. Teď ale tedy úvodní body. Na straně České republiky je to znovu David Krejčí, který i pro tentokrát vyhrává tady tuhletu úvodní partii proti svým soupeřům. No a Polák tady vysílá hned Voráčka společně také s Pastrňákem do první zajímavé pozice. V tomto případě ale Dánsko ještě dokázalo odolat a naopak jsou to oni, kteří teď se snaží zaútočit a relativně jim to vychází. Mrázek si bude muset tenhle ten kotouč ponechat ve své výstroji. No a znamená to také tedy první přerušení hry a to po necelých 2 minutách v tomhletom úvodu zápasu, ve kterém by Česká republika se potřebovala co možná nejrychleji dostat do té vedoucí pozice a začít tenhle ten zápas ovládat teď. Ale pozor na tuhletu kombinaci, ve které Petr Mrázek sice zasáhl v tomhletom případě ten první kotouč, ale tu dorážku France Nielsena, tak v tomhletom případě už nikdo nedokázal ovlivnit. A přestože tam byl David Krejčí přímo před bránou a měl tady tohoto hráče nejspíš z části blokovat, tak se mu to nepovedlo a ten perfektně backendem tak v tomto případě prostřelil Petra Mrázka a to, co jsme se tak nějak báli a obávali, tak je nakonec realitou a jsou to Dánové, který hned takhle v úvodu tohoto zápasu tedy získávají tenhle ten úvodní gól. My samozřejmě budeme doufat, že Česká republika se velice rychle dokáže vrátit do tohoto zápasu. Jak už jsem několikrát naznačil, jsou to simulace, občas jsou tady zajímavé výsledky, ale já doufám, že pro Českou republiku už žádný výsledek negativní v základní části nepřijde. Tak abychom se dostali do playoff. Pastrňák se teď udělal velice pěknou kličku, teď je to Šimek. Zpátky na Pastrňáka. Pastrňák nahazuje na Paláta a tomu se to nakonec povedlo. Polák bude střílet. Ondřej Palác tam potom sjížděl za tou durážkou od Poláka, ale v tomto případě mu to nevyšlo. Ale Česká republika se znovu velice rychle dostává do útočného pásma. Je to Kašek, který se otáčí a nakonec je to první gól pro Českou republiku a ta se díky Ondřeji Palátovi velice rychle vrací zpátky do tohoto zápasu. Po krásné asistanci od Ondřeje Kašeho, tak tady byl další jmenovec, jak můj, tak také Ondřeje Kašeho, Ondřej Palát, který nakonec prostřelil soupeřícího brankaře Andersena a srovnává vývoj tohoto zápasu na 1-1 a pro Českou republiku samozřejmě strašně důležitý teď tenhle ten návrat do utkání, protože oni samozřejmě potřebovali se do toho utkání co možná nejrychleji vrátit a v tomto případě jim to tedy vychází. Dostáváme se tedy zpátky do vyrovnané partie. No, Andersen teď musel znovu zasahovat, nebylo to nic složitého. A brankař s maskou Toronto Maple Leafs tak si v tomto případě připsal relativně jednoduchý zákrok. A Hanzel se teď postaví na boli v útočném pásmu, který ale v tomto případě ztrácí. Je tam ale dobře teďka v tuhle chvíli forčekující jeden z našich útočníků. A nakonec jsou to Češi, kteří se dostávají ještě k zajímavé situaci. Ondřej Kaše sice nemohl vystřelit, měl to na backend a nebylo to pro něj vůbec nic jednoduchého. Hanzal. Po středu kuziště nakonec nachází Hronka, zpátky na Hanzala. Hanzal to zkusí vzít na sebe, ale Lansen tak se v tomto případě dokázal velice rychle zorientovat a nedovolil mu vystřelit z této pozice. Pozor na druhé straně. Mrázek taktéž teď musel vytasit velice důležitý zákrok. Ellers tak na nic nečekal a hned poté, co k němu došel tenhle ten kotouč, tak vystřelil z první a získal tak další ze zajímavých nabídek i na straně Dánska. Dánsko teďka vyhrálo tohleto buly a jde velice rychle směrem dopředu. Teď to je to Zacha a je to Pavel Zacha, který se tady znovu v tomto případě prosazuje za Českou republiku a získává tedy vedení v rámci úvodních 10 minut, 9:38 ze zápasu odehráno a Česká republika se dostává do vedení a vstupuje do tohoto utkání o něco tedy úspěšněji, než tomu bylo po, řekněme, odehraných 2 minutách, protože po 2 minutách tak to byly naopak Dánové,
který se dostali k první brance, ale teď už to vypadá, že Česká republika se dokázala tak nějak otřepat z toho velice rychlého inkasovaného gólu a v polovině tedy první třetiny, tak díky Zachově střele tak vede v tomto případě 2-1, ale teď je to Jensen, který by se velice rád zase tady před naší brankou usadil na co možná nejdelší dobu a zajistil tak vyrovnávací gól. To se v tomto případě ještě stále může povést. Znovu, to byl jeden z bratrů Jensenu, který nakonec prověřil Petra Mrázka v brance, ale teď v tomto případě to bylo úspěšnější pro našeho tedy českého brankaře a já doufám tak a věřím, že těch zákroků na straně Petra Mrázka bude co možná nejvíc. Co ale Dánům funguje, tak to jsou buly a díky tomuto buly, tak je to opravdu jeden z bratrů Jensenu, který se nakonec dokázal od modré čáry prosadit. Šesté z celkových 8 buly tak vyhráli Dánové. No a i díky této situaci, tak Petr Mrázek už nestačil na to, aby zasáhl do téhleté střely a tím pádem tady máme velice rychlé srovnání tohoto zápasu a vypadá to, že v tomto případě to bude velká přestřelka, protože v první úvodní třetině už jsme viděli 4 góly a to ještě nejsme ani na konci první 20 minutovky. A vypadá to, že v tomto případě to tady opravdu jak Dánové, tak Česká republika bude hrát hodně směrem dopředu. Teď je rychle nahození Michal Kempnýho, ale dokázal zachytit a je to právě on, který jde rychle dopředu. Chtěl najít Tomáše Hertla, který se s ním vystřílel na modré čáře, ale to pro tento moment úplně nevychází. Gudas ale velice rychle dojel kotouč za bránou, Hertl na Frolíka. Frolík zaváží do útočného pásma. Nakonec se popouští kotouč právě na Kempného, vrána. Polák bude střílet. Andersen pouze vyrazil kotouč před sebe, ale tam jeden z obránců už dobře zareagoval a tím pádem nedošlo k žádné další šanci pro Českou republiku. Michal Kempný, Polák. Polák pouze prodloužil na Frolíka, tam teď byl jeden z hráčů dobře nachystán, nakonec je to znovu Polák, Pastrňák. Z těsné blízkosti se zkusil znovu nějakým způsobem prosadit, pro tento moment mu to ale nevychází. Nielsen zaváží kotouč do našeho obraného pásmu a další zajímavá střela. Hodně rychlá, bez jakékoliv přípravy a je to teď Polák, který zaváží do útočného pásma společně s Krejčím. Krejčí nachází Poláka, Polák to zkouší na podruhé. Ani tentokrát mu to ale nevyšlo, Šimek, Krejčí, Polák. Do Polákovy nahrávky stoupil jeden z Dánů, ale přesto všechno se Češi stále usadili v útočném pásmu. Pastrňák pouze na Poláka, Pastrňák se teďka přiklepl tak, aby měl případnou rychlost. Voráček, Polák. Polák si najíždí do lepšího střeleckého úhlu, nakonec ale tam přišel důležitý zákrok. Voráček z backendu znovu prověřil Andersena v dánské brance. A teď už se tedy dostáváme do poslední minuty v rámci té úvodní třetiny. Čas plyne opravdu hodně rychle, tady už to bude maximálně na jednu střelu a nejspíš už ani to ne. A nakonec nám tedy skóre hovoří jasně. Je to zápas vyrovnaný, pro mě bohužel dost překvapivý. Očekával jsem tady klidně 4 góly, ale všechny do sítě Dánů, ale Dánové se nevzdávají, Dánové stále bojují a snaží se získat nějaké ty body do tabulky. A tohle byl samozřejmě ten gól úvodní, který zajistil Dánsku skvělý vstup do zápasu. Nakonec se podíváme i na druhý gól Dánska, který naopak srovnal vývoj tohoto utkání na 2-2. No a my, když se podíváme na střely, tak Česko je sice aktivnější i co se týče doby v útoku, ale ty vyhrané vazování, tak díky němu, tak Dánové získali ten druhý gól a v podstatě i ten první, tak byl po vyhraném boli v útočném pásmu, takže na to by si Česká republika teďka v tuhle chvíli měla dávat pozor. Kdo je většinou neomylný na boli, tak to je David Krejčí, ten se teďka proti Nielsenovi zkusí prosadit, ale už ani jemu to v tomto případě nevychází a je to tedy znovu Dánsko, které může začít útočit. Jeden z jejich hráčů ale byl hodně rychle odstaven od kutkouče. Je to Krejčí, který zaváží do útočného pásma. Asistuje mu tam v tuto chvíli Polák, Pastrňák, Voráček zpátky na modrou. Tady už bych řekl, že to bylo možná tak trochu překombinované. Ale ta střela se totiž nakonec ani nepočítá, protože byla střelou zablokovanou. Naopak Dánové ti to znovu zkouší od modré čáry a Polák musel zareagovat. Byla tam totiž rychlá teč, Pastrňák. Po středu mu najíždí Krejčí, Pastrňák to stále drží. Šimek to zkusil sám. Dobrá střela, která ale neměla úplně přesnost k tomu, aby ohrozila případně branku soupeře. A jsou to znovu Dánové. Dobrá klička, Šimek. Ale získává tenhle ten kotouč, Krejčí. Krejčí pouze na Voráčka ve středním pásmu. Polák, ten už to s tím přechodem zvládne.
čeká na své spoluhráče. Nakonec to tam zkoušel na Krejčího těsně před brankařem Andersenem. Polák na Pastrňáka a tohle to už Ondřej Palát nezvádl. Tahle ta nahrávka byla až příliš prudká a příliš do území nikoho. Naopak Eller teď zkoušel vyslat jednoho z hráčů a pozor, Hanzel tady má dost prostoru, Hanzel bude moct zakončit, ale nakonec to vzal jenom čistě backendem. Tady je možná škoda, že jsme neviděli nějakou tu kličku. Přesto všechno Ondřej Palát znovu v útočném pásmu, 2 na 1, Ruta. Nakonec tady dojíždí už i zbytek hráčů, Hanzel. Vzal to na sebe, Ondřej Palát drží kotouč, zkusil to na poprvé, možná tady ještě bude mít prostor, protože tady předvádí dobrý forček, Hronek. Ondřej Palát, Hanzel na Hronka, Hronek pouze nahazuje za branku, kde ale byl připraven jeden z našich hráčů, ale tahle ta zpětná nahrávka už nenašla cíl. A je to tedy znovu Dánsko, které se dokázalo osvobodit a naopak to budou teď oni, kteří se pokusí i zaútočit. Lázen, dobrá střela, Mrázek, ale ještě lepší zákrok. A teď už se tedy dostáváme do poloviny zápasu. Stále tedy nezměněný stav 2-2. Přesto šance jsou na jedné i na druhé straně. Samozřejmě zápas už si nám také přiostřuje, co se týče nějakých osobních soubojů. No a další vyhrané buly pro Dánsko. Díky čemuž také hrozí další nějaký ten útočný výpad. K němu se nakonec ale nedostávají, Michal Kempný tam dobře zabránil nějaké té střele. Naopak je to Česko, která nakonec jede dopředu. Faxa to zkusil velice rychle a Andersen si nakonec bude muset tedy kotouč pohlídat ve své výstroji a znamená to, že se může Česko teďka v tuhle chvíli taktéž prosadit na buly v útočném pásmu a ideálně získat nějakou tu gólovou příležitost a tuhle tu příležitost samozřejmě ideálně i využít. Andersen už má na svém kontě 15 zákroků z celkových 17 střel, ale znovu i tentokrát je to Dánsko, které vyhrává buly. Velice rychle se tedy osvobozuje ze svého obraného pásma, naopak útočí na straně druhé. Tahle ta střela byla hodně, řekněme, ovlivněná tím bodyčkem, který tam ten samý moment také přicházel. Sobotka. Sobotka má prostor, zkusil to sám a pozor, nakonec toho ten gol bude. Krásně se tam ještě dojel jeden z našich hráčů, těžko říct, jestli by se tam případně tenhle ten kotouč doklouzal. Ale to důležité, nakonec zvádl Radek Faxa. A ten si tedy připisuje třetí gól v rámci samozřejmě tohoto zápasu pro Českou republiku. A Česká republika jde tedy znovu do vedení. No ještě, že tam Radek Faxa byl. Kotouč by šel mimo branku, ale takhle Radek Faxa kotouč viděl a viděl, že tam ještě hokejkou bude muset zasáhnout. A to se nakonec tedy povedlo na výbornou a znamená to tedy znovu vedení pro Českou republiku, ale znovu to je vedení pouze jednogólové, na které už jednou dokázali Dánové velice rychle odpovědět. My budeme samozřejmě teďka doufat, že Dánové už odpověď nenajdou. Ruta, Frolík, Česká republika po delší době vyhrála buly a hned z toho tady má další zajímavý útočný výpad. Také zkoušel proti Setkovovi jeden z našich hráčů dobře forčekovat. Russell až za naši bránu a tady Frolík připraven, nemusel si dělat ani žádný krok navíc, pouze si počkal, až k němu ta nahrávka přijede. Ruta, další zákrok Andersena, no a také další případné buly, na kterých by se Češi ještě stále mohli o dost zlepšit, protože jejich buly zatím v tuhle chvíli nejsou úplně 100%. 5.32 před koncem druhé třetiny, tak tady vidíme tady další buly, ale tentokrát ve prospěch českého týmu. Hertl, Vrána, krásná kombinace mezi těmito dvěmi hráči a nakonec je na konci Vrána, který v tomto případě taktéž zaznamenává důležitý gól. Tomáš Hertl ze San Jose, Jakub Vrána z Washingtonu, tak si to tady krásně přiklepli a nakonec samozřejmě se raduje především Jakub Vrána, který našel perfektně ten volný prostor v brance Andersena a zajišťuje tedy České republice dvougólové vedení. A to ještě necelých 5 minut před koncem třetiny druhé, ve které se samozřejmě bude ještě Dánsko snažit nějakým způsobem o obrat. Teď ale další útočný výpad, Voráček. Neměl tam úplně moc prostoru, ale přesto ta střela nebyla vůbec špatná. Hronek, Pastrňák, Ruta, ten už možná mohl střílet. Teď se kotouč dostane až k Rutovi a tahle ta nahrávka bohužel našla pouze jedno z útočících hráčů soupeře. Jsou to tedy Dánové, kteří jdou dopředu, ale v tomto případě nedokázali vystřelit. Ruta. Nakonec to bude on, který zaveze kotouč do útočného pásma. Dělá si prostor. Ale znovu, nepřesná nahrávka. Pozor, tady dva na nikoho. Dánové to můžou vzít sami na sebe a nakonec toho využívají. A je z toho třetí gól do branky Petra Mrázka.
A v tomhletom případě zastavou 4-2, aby si dovolili Češi takovouhle chybu. No nevím. Petr Mrázek udělal maximum, zasáhl do té první střely, ale poté znovu nechal kotouč těsně před sebou a tam už to bylo samozřejmě nechytatelné a naopak jednoduchá práce pro dánského útočníka, který v tomto případě si tedy zajistil taktéž důležitý gól. A ještě vykřesává nějakou tu naději pro Dány i v té třetině druhé, teď ale Sobotka, minutu před koncem, tak ještě nahrává na Faxu. Faxa si dělá prostor. Nakonec nachází Šimka, Šimek ale nebude střílet od modré. Sobotka. Až za bránou soupeře, posledních 8 sekund, tady ještě je čas na nějakou případnou střelu. Sacha to zkusil sám. Střela to nebyla špatná, ale Andersen přebedl pěkný zákrok a znamená to jediné. Česko může být o něco málo spokojenější, ale abychom zrovna z Dány hráli takhle vyrovnaný zápas, když jsme získali tak cenný skalp proti Kanadě, no nevím. Trošku mě tohleto v tuhle chvíli nepředsvědčilo o kvalitách české reprezentace, ale přesto doufám a věřím, že ten zápas nakonec dopadne dobře a i kdyby to bylo s rozdílem pouze jednoho gólu, tak si myslím, že to nikoho mrzet nebude, hlavně, že to budou ty důležité tři body. 24-9 na střely a přesto takhle vyrovnaný zápas, to je samozřejmě tak trochu nechci říct nefér, ale to využívání těch střel, tak mají Danové výborné a naopak my přesto, že se snažíme střílet z různých úhlů, tak ne tam padnout více gólů. Teď každopádně tedy ale třetí třetina, ve které se rozhodne o vítězi tohoto zápasu, samozřejmě pokud nepůjdeme do prodloužení. Za vyrovnaného stavu, teď ale tedy Dánové, kteří se dostávají do offsideového postavení a po necelé minutě v závěrečné třetině, tak se podíváme na další boli, tentokrát ale ve středním pásmu. Takže by z toho nemělo být až tak velké riziko v případě výhry na straně Dánska, ale my budeme doufat, že to budou spíše Češi, kdo vyhrají tohleto buly. Nakonec ale nic takového nestalo, Pastrňák s Voráčkem ale velice rychle odebrali Dánům kotouč. Pastrňák pouze nahazuje za bránu a tam v tomto případě Krejčí nebude dřív než soupeř. Nielsen znovu zaváží do útočného pásma, tentokrát už to bylo bez offsideu a dobrá střela. Pastrňák to neměl vůbec jednoduché, musel tam tou vyrážečkou zareagovat, co možná nejrychleji, to se mu nakonec tedy povedlo. A znovu pozor, Forček na straně Dánů znamená další pokus o gólovou šanci a o samotný gól na straně Dánů. Teď ale Pastrňák to zkusil příklepem, Andersen ale dokázal úspěšně zareagovat. Dánsko se znovu usazuje v útočném pásmu, Eller teď vyslal jedovatou střelu na Petra Mrázka. Teď si to tady dobře Voráček naklepl s jedním z našich útočníků, Ruta. Byl to Hanzal, který si to s ním vyměnil, teď ale právě on sám ztratil kotouč. Další těžká střela na straně Dánů, ale také obrovský bodyček a tenhle ten bodyček nakonec bude potrestán 2 minuty za napadení. Takže si tady Dánové zahrají 2minutovou přesilovku, tohle jsou přesně ty fauly, které nevím, jestli by se měly pískat v rámci simulací, natož v rámci hry jako takové. V reálu bychom se o tom asi nemuseli bavit a nebudeme se o tom bavit ani teď, protože začíná tedy 2minutová přesilovka Dánů a Dánové i pro tentokrát vyhrávají buly. Lásen, nakonec Jensen zkoušel střílet, ale tohle tomu nevyšlo. Hokejku totiž zlomil na 2 půlky a naopak jde do útoku teď v tuhle chvíli Ondřej Palát, který tam prověřil samozřejmě znovu Andersena na straně druhé. Teď už ale Dánové, Ehlers tam předvedl perfektní střelu a znovu se tady dostávají k další zajímavé pozici. Ondřej Palát vyhodí přes všechny čáry. Bylo to těsně o hranu mantinelu, naštěstí to ale za 2 minuty nebude. A přesilovka Dánů tak už se chýlí k poslední půl minutce. Teď je dobře Polák odebral kotouč a znovu vyhazuje přes všechny čáry a je jasné, že tahle ta přesilovka nakonec tedy Dánům nevyjde. Hanzal už se vrací v tuto chvíli na led, ale Jensen ještě zaváží do útočného pásma kotouč. Další důležitá střela, ale Mrázek je připraven a 11 minut před koncem třetí třetiny stále drží to hubené jednogólové vedení našeho týmu. Tady vidíme Rutu, který se tady pohrál hned z několika hráči, jedno odstavil od brány, druhého potom zkosil k zemi. Jak už jsem říkal, tahle ta simulace v rámci všech těch zápasů tak předvádí hodně tvrdou hru.
Teď ale znovu Dánové, kteří vyhrávají Bully a Mrázek. I teď si musí ponechat kotouč někde ve své výstroji, protože ani teď to nebylo nic úplně jednoduchého. Šimek hned po Bully, tak si přijel pro další bodyček. Další tady tuhletu plusovou známku za tady tuhletu fyzickou hru. No ale kdo dostává plusové body, tak to je rozhodně hráč na centru Dánu, protože i díky znovu dalšímu vyhranému Bully, tak nám tady Dánové předvádí, jak je to důležité, abyste zvládali Bully v útočném pásmu, protože znovu je to podobná situace, jako byla v první třetině za stavu 2-1 pro Česko. Byl to ten vyrovnávací druhý gól a teď vyrovnávací čtvrtý gól, který tady teď v tuhle chvíli znamená, že Dánové nám znovu vyrovnali tenhle ten zápas. Byla tam sice teč, to ano, to přiznávám, ale i přesto všechno, je to to vyhrané Bully, od kterého to začíná. A Česká republika, no, oproti zápasu s Kanadou, nebo s jakýmkoliv jiným soupeřem, tak v tomto případě mě prostě zatím vůbec nepřesvědčila. Jensen díky dalšímu vyhranému Bully na straně Dánů, tak se usazuje v útočném pásmu. Teď pozor, Petr Mrázek musel zareagovat a musel instinktivně to vyrazit maskou, díky čemuž jsem řekl, že se skončil někde před ním. A 8,5 minutky před koncem zatím tady není rozhodnuto o tom, kdo vyhraje tenhle ten zápas. Pavel Zacha, Polák. Zaváží do útočného pásma, ale tahle ta nahrávka nebyla dobře mířená, naopak Jensen má rychlost. Michal Kebrík se na něj musí dávat pozor, to se mu nakonec ale povedlo. A Sobotka, ten tady má trošičku více prostoru. Na druhé straně potom ještě jeden z hráčů, ten to vezme nakonec na sebe. Pavel Zacha, Kempný, Zacha, Gudas, pouze zpátky na Zachu, ten byl ale odstaven od kotouče, teď tam přišel i další bodyček. Jeden z našich hráčů ztratil hokejku, ale už si ji zase velice rychle vzal. Přesto všechno jsme teď nemohli do útočného pásma právě kvůli tomuto hráči, který tam ještě nějakou chvilku pobýval. Krejčí. Ten si teďka udělal hezký úkrok a nakonec nahrává na jednoho ze svých spoluhráčů, ale Andersen mu nakonec odebere jednoduše kotouče. 4 minuty a 15 sekund před koncem. Je to tedy stále vyrovnaný zápas, přesto proti komu hrajeme. Tak ne a ne, rozhodnout tohleto utkání. Teď by to tedy opravdu chtělo dát tu vlastní medicínu Dánům, a to znamená vyhrát Bully a dát potom rychlý gól. Hronek se o to pokusí, Pastrňák nakonec taktéž ještě ale nevstřelil. Ruta, ten se dělá prostor, ale nakonec zamířil mezi betony Andersena, tam ten prostor nebyl. Strašidlou otáláme s tou případnou střelou. Hned po vyhraném Bully, co se týče střel 28 proti 17. Už dostáváme téměř ke 30 střelám, Pastrňák, Krejčí, Hronek, Ruta. Ruta bude střílet, jeho střela ale byla zablokovaná, my už se dostáváme do poslední 3 minutovky tohoto zápasu. Storm už zahazuje za bránu, ale tam byl připraven jeden z Dánů, přesto všechno Ruta ho dokázal odebrat, odkud kouče. Hronek, Voráček, Ruta. Pozor, tohleto nakonec mohlo skončit zajímavým gólem, protože Andersen zareagoval hned na tu první střelu, ta se k němu ještě vůbec nedostala, ale k dorážce už se nedostal nikdo z Čechů. A teď už se tady odpočítala poslední minuta tohoto zápasu. Dánové jsou v útočném pásmu, jsou na kotouči a jsou hladoví od toho, aby se dostali v tuto chvíli do vedení. Kaše jenom zavezl do středního pásma a okamžitě ztrácí kotouč. Nielsen teďka nenašel dobře jedno ze svých spoluhráčů, naopak Krejčí, ale také už pouze nahazuje za bránu, ale pozor! Tohle podle všeho prý gól není. Rád bych se na tuhle tu situaci ještě znovu podíval, protože si nejsem úplně jistý proč. Jestli tam byla teč z bruslí, no nevím, myslím si, že v tomto případě to rozhodně nemyslel jeden z našich útočníků tímhletím způsobem, že by chtěl dát gól, protože to bylo za bránou a že se mu to odrazilo od bruslí tímhletím způsobem. Já bych to považoval za regulární gól. A uvidíme, jak to tedy nakonec vidí rozhodčí. Ano, je to tak. Je to nakonec tedy gól, který Ondřej Palát dal s velkou dávkou štěstí v poslední minutě. Pro Ondřeje Paláta už je to druhý gól tohoto zápasu. No a Ondřej nakonec možná bude hrdinou, protože 33,5 sekundy před koncem třetí třetiny, tak se teďka v tuhle chvíli dostávají Češi do vedení. A pozor, dokonce tam vidíme
přesilovou hru, kterou se ještě Češi zahrají. Bylo tam zbytečné hákování, které teď předvedl jeden z hráčů, dokonce jeden z asistentů kapitána. Hned po buly. A znamená to jediné, že v poslední minutě, tak tady Češi budou moct se soustředit klidně i v těch pěti hráčích proti čtyřem čistě na to bránění, protože v tuto chvíli vedou Kaše, ale po vyhrané buly, tak se ještě s Ondřejem Palátem zkouší znovu prosadit Andersen. Ale na tady tuhletu střelu viděl. Času už ale opravdu moc nezbývá, 20 sekund do konce tohoto utkání. A vypadá to, že Češi by tady tohleto nervy drásající utkání nakonec mohli zvládnout. Protože to zatím vypadá, že se už Dánové asi k nějakému výpadu úplně nedostanou. Vzhledem k tomu, že hrají ve čtyřech, tak to mají o to složitější a teď můžu pochválit také naše vhazování, které se teď zlepšily. A díky tomu také stále jsme v útočném pásmu, nakonec také vyrovnáváme vhazování na 14-14. Je z toho další střela, Andersen v ten první moment neměl kotouč ještě úplně k dispozici. Nakonec se k němu ale dostal a 10,9 sekundy před koncem, kdy máme tu přesilovku a hrajeme v útočném pásmu, by tak nějak snad mohlo stačit k vítězství. Samozřejmě teď tohleto bully, které by dokonce získalo to 15. vyhrané oproti 14. na straně Dánsku, tak bylo fajn, ale nic takového nakonec nepřichází a Dánové tedy ještě naposledy zkusí zaútočit, odvolávají taky dokonce brankaře a Dánsko to teď tedy zkouší v 5 proti 5 v klasickém způsobu, ale Voráček to teď v tuhle chvíli už pouze vyhazuje přes všechny čáry a znamená to jediné, že Česká republika poráží Dánsko, ale upřímně řečeno, no. Takhle rozhodně ne, takhle pokud bude Česká republika hrát proti Německu, tak to ještě budeme mít hodně zajímavé, co se týče toho posledního zápasu v rámci základní části a té naší Ačkové skupiny, protože tenhle ten zápas nepřevedl, že by Češi byli nějak papírově silnější oparník takzvaně oproti Dánům a o to zajímavější může být utkání s Německem. Jak už jsem řekl, simulace ta je nevyspytatelná a buďme rádi, že nakonec byl uznán ten druhý gól Ondřeje Paláta, díky čemuž si nakonec odvážíme tedy ty důležité 3 body z tohoto zápasu. Ještě takhle na závěr, tak bych vás chtěl pozvat na dnešní stream. Dnes 25. tak od 16.30 budu streamovat na svém Twitch kanálu, který nalezete i v popisku tohoto videa. Streamu od 16.30 do 18.30, v 18.45 tak poté vyjde samozřejmě sestřih z toho dnešního kola. Takže i na ten se samozřejmě dnes můžete těšit. Každopádně pro tuto chvíli je to tady ode mě vše. Já doufám, že jste si tady tenhle ten zápas užili, ale ty, Česká republika má u mě velký černý puntík, protože tohle rozhodně nebylo dobře zvládnuté utkání a oni můžou být opravdu jedině rádi, že nakonec berou ty důležité 3 body. Takže se těšte na zítra, protože zítra v rámci posledního dne té základní skupiny, tak to bude Česko, které vyzve Německo. A tím pádem završí tu základní skupinu a snad tedy úspěšně, snad tedy půjdeme do čtvrtfinále. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště u dalšího videa.